Ještě vám ukážu jednu věc. Dost často se mě lidi ptají, co myslím tím, podsekněte prdelku. Když není dobře podsazeno a lidi se mě ptají, jak mají správně podsadit. Takže sáhnu dovnitř, chytnu oběma rukama zadeček a udělám tohle. Nadzvednu minčo a ten zadeček, hop, natočím na mě. Hop, jo. Viděli jste ten pohyb, dělám tohleto. Tohleto dělám s tím zadečkem. Tak.